Krásný den, milé dospělé děti a milí sledující. Dneska vás zase vemu do světa koho jiného než dospělých dětí, alkoholiků a dětí, které vyrůstaly v dysfunkčních rodinách, závislých, narcistních, nebo tam byly jiné problémy, které nedokázaly zajistit bezpečné prostředí pro vývoj dítěte v dospělého jedince, který teda se potom potýká v dospělosti s různými tématy. Dneska to bude takové pelmel, takový průhled do vlastně toho, co nejčastěji trápí dospělé děti, nad čím se zamýšlejí, s čím bojují. Budou tam takové čtyři základní charakteristiky nebo čtyři základní poselství, ke kterým něco doplním. Vycházím opět ze svých příspěvků na sociálních sítích nebo na blogu. A jsou to témata, která se neustále opakují a stále i pro mě vlastně na nich plno nových závažných aspektů. Pojďme tedy začít. Já začnu i příspěvkem, který měl obrovský ohlas a dosah na všech sociálních sítích, nejvíce asi na Instagramu. Byl to post, ve kterém jsem psala vám zprávu, milé dospělé děti. Byť to vaši rodiče třeba také neměli v životě zrovna lehké nebo v dětství, nejste jejich terapeuti, učitelé, koučové nebo rodiče. Jo, myslím, že to je výmluvné, výřečné. Spousta lidí mi potom psalo, že se jim ulevilo, že s tím 100% souhlasí. Zároveň, že ze svého okolí slýchají právě takové jako tak tu mámu podpoř, taký prostě pomoz, taký sežeň, udělej, zařiď. Vždyť je to tvoje máma, ty seš její dcera, syn, dospělej třeba, nebo i vlastně v dospívání. Ale to je právě ono, jo? Tam se jasně kříží vlastně ty role, které máte a máte mít a které jste a ve kterých jste a nebo také nejste. Vaše role je, byla a vždy bude být jejich dětmi, i kdyby dospělými. Jo? Samozřejmě v dospělém věku můžete podpořit podle svých možností, své chuti, mít pro ně pochopení, snažit se k ním přistupovat empaticky, vrátit jim to dobré, pokud to tak vnímáte. A je to lidské vlastně i slušné a samozřejmě správné. Ale, jo, je tam mnoho velkých ale. Rozhodně to není vaše povinnost za každou cenu, na váš úkor a podobně, protože se to tak má, nebo to všichni tak asi dělají, nebo na mě tady ten kolega kamarád tlačí. Jo. Všechno má svoje meze, svoje hranice a především to má svůj kontext. A to dlouhodobý. Jo. Zvláště potom, když jste vyrůstali a žili v chaotickém prostředí dysfunkční rodiny, kterou provází mnoho vyhrocených situací, nepříjemných emocí, překroucených práv, traumatických zážitků a vzpomínek, neuzavřených situací, bolestí, které se těžko a dlouho hojí, různé destruktivní, neefektivní konflikty, potlačení emocí, myšlenek, pocity bezmoci, možná i nenávisti, manipulace, zanedbávání, týrání a tak dále. Mohla bych pokračovat do zítra. Pozor na to, abyste teda nepřijímali role, které vůbec mít nemáte, protože to jste možná zažívali v dětství a navíc to role ani nechcete, jo? Takže tam je to vlastně ještě dvojí jako nesmysl nebo negace. A nejenže samozřejmě v těch rolích nemůžete obstát, jo? Což jako dává smysl, protože vám nepřísluší a taky v dětství, když jste třeba měli suplovat rodiče svým sourozencům, tak jste možná nevěděli vůbec jak na to. A ještě jste pak třeba dostali vyčiněno za to, že jste se nepostarali dost, nebo jste nenakoupili, nevím, jo. A nejenom, že teda samozřejmě tohle povede k frustraci, když se budete snažit naplnit roli, kterou mít nemáte, ale už v principu logiky samozřejmě to nepovede k nějakému štěstí, radosti, úlevě, změně, uvolnění, jo. Taky se potom z nich mnohem už dostává a že je možné se z nich vymanit, ale chce to opravdu hodně energie, trpělivosti, tréninku, laskavosti k sobě a tak dále. Zkoušet to prostě dělat jinak. Je to dřina a navíc teda ten čas, co trávíme v těch jako škatulkách, které nám nesedí, tak ten čas se budeme jenom trápit a omezovat, když už jsme třeba dávno mohli zahájit nějaké kroky vedoucí k našemu vlastnímu svobodnému životu. Dost často v těch rolích se trváváme dlouho a stejně to nepřináší ty efektivní kýžené výsledky, které si třeba strašně moc přejeme, ve které doufáme. Jo, jako je třeba abstinence toho rodiče nebo jeho uzdravení, to, že vás ocení a tak dále.
Tou daní, kterou zaplatíme za to, že si jako hrajeme na něco, co vlastně nejsme a nemůžeme být, ta daň je nejvyšší, kterou můžeme dostat, a to je, že zaplatíme vlastním životem, svou autenticitou, svobodou, sebevědomím, zdravím, psychickým i fyzickým. Vlastně tím tak jako padne a rozsype se, roztříští se celá ta identita, komplet. Jde to pak zase skládat, jo? Říká se, že jsme se nějak rozložili, tak se teda dáváme dohromady kousek po kousku. Ale ta moje otázka je, jestli jste ochotni se vůbec vzdát svého života, protože fakt k tomu jako není důvod, nebo neexistuje moc a síla, která by vás mohla k tomu přinutit. A navíc ve prospěch čeho? Nebo koho? Jo? Zkoušejte si tady jenom dávat vlastně na ty váhy, ty daně vždycky, když o něčem takhle rozvažujete. A znám to, vím, jak je těžký čelit tomu okolí a nějakým nátlakům a sociálním tlakům a společnosti, která vlastně na nás něco vyvíjí, ale či je to život, který žijete? Jo, váš. Tak. Jo, takže tohle je obrovský jako příspěvek, kterým přišel strašně zásadní, strašně chce, aby to zaznělo. Jsem ráda, když si to klienti uvědomí, propracováváme se k tomu na konzultacích, na setkáních, u někoho kratší dobu, u někoho delší, ale obojí je v pořádku. Důležitý je pracovat na tom. Jo. Další příspěvek, střípek, který vlastně tady pro vás dneska mám v rámci tohoto videa, je, že dospělé děti z alkorodin se často nechovají jako dospělí. Ne proto, že by nechtěli, ale protože neví jak. Neví jak na to. Není to výmluva, omluva, lenost, ani nechuť. Jo? Nikdo je prostě nenaučil, jak na to nedostali pevný základ, o který by se nyní mohli opřít, na kterém by mohli stavět další patra. Protože takhle jako mít vratký start, tak samozřejmě to není stabilní a cokoliv na to budeme zaplácávat, aniž bychom zpevnili ten terén, tak se sesype. Společnost zároveň očekává, že jakmile dosáhneme 18. roku věku, tak se budeme chovat jako hotoví, zralí, připravení, zodpovědní, dospělí. A já už jsem se i v předchozích videích zamýšlela vlastně nad tím, co to je být dospělý. Jo? Jestli to je člověk, který mu je více jak 18, nebo je to zodpovědný jedinec, nebo slušně vychovaný člověk, nebo emočně stabilní, ten, kdo už sám má děti, někdo, kdo umí řídit a může pít. Jo? Všechny tyhle aspekty jsou tam určitě nějak obsažené. Za mě určitě je důležitá ta autonomie, ta samostatnost, ta zodpovědnost. Ale to není jen tak. Zvláště u lidí, kteří v dětství to měli velmi těžké. Jo, takže těch představ kolem dospěláka může být velmi mnoho. Můžete se klidně podělit do komentářů pod videem, co pro vás znamená být dospělý a jestli se tak cítíte. Protože mně přijde, že to je i velmi subjektivní nebo individuální pocit, jako jo, teď už prostě nejenom cítím ta břemena, ale i mám radost, že teda jsem dospělý a spoustu toho vlastně konečně můžu. Protože jako děti jsme toho až tak moc nemohli, nesměli, zvláště potom v těch alkoholických rodinách, tam vlastně nebylo moc jak se bránit, nebyly tam možnosti úniku. Jo, zároveň samozřejmě zdaleka ne každý dospělý jedinec splňuje ta výše zmíněná nějaká kritéria, která jsem tam řekla, jo, a přesto je považován za dospělého. Každopádně se vám do života, nám všem hodí zdravé funkční strategie, například k efektivnímu řešení problémů, které prostě v životě jsou a přicházejí. Pro navazování stabilních a oboustranně uspokojivých vztahů, nikoli toxických, nefunkčních. Nějaký fungující model, který prostě dospělý jedinec může uplatnit i při výchově svých vlastních ratolestí. Umět si říct o pomoc, což za mě určitě patří ke kompetencím zralého dospělého člověka. A v neposlední řadě samozřejmě ty funkční strategie přispívají k pevnému duševnímu i fyzickému zdraví, kam dobrá znalost sebe sama, respektování vlastních potřeb a dobré sebevědomí za mě určitě patří. Jo. Teď samozřejmě, jo, když si každý sáhneme do svědomí, jak to máme, nemáme, v čem se cítíme silnější, v čem máme ještě rezervy nebo nějaké bloky, což je naprosto jako přirozené, tak jo, cítíme se vlastně být dospělými, chce se nám, nechce se nám, ale musíme. Jo. Bez tohohle všeho, co jsem teď zmínila, bez těch jako korektivních, nápravných prvků, je to všechno těžší, je to zmatenější, je to náročnější, nevyváženější. Ale, teď jsou to ta pozitivní ale, všechno to jde trénovat, naučit se. Jde to postupně měnit. Jde to zkoušet a vylepšovat. Jde to hledat a nacházet. Jde experimentovat a hrát si v tom, uvolnit se do toho. A brát to jako dobrodružnou cestu, investici do sebe,
nikoli jako něco, co musím, jo, bez toho a tak dále, nechce se mi, jo, už dopředu z toho být nějak jako demotivovaný, protože ta motivace, vůle, odvaha jsou strašně důležité aspekty a prvky. O tom třeba jindy, taky už na to mám řadu videí, co je potřeba k procesu uzdravení, jak funguje terapie, jak nefunguje, kde jsou její limity a tak dále. Třetí příspěvek, který měl taky velmi hezký ohlas, spousta dospělých dětí, které teda prožily to svoje dětství v závislé, narcistní, násilnické nebo jinak dysfunkční rodině, nechce mít děti, protože se chce na chvíli muset starat jenom o sebe a ne o někoho zase dalšího, obětovávat mu život, neustále za něj mít zodpovědnost a obskakovat, obslužovat jeho potřeby a zároveň tím ztratit postupně svou identitu i vlastní život. Zní to drsně, tady ten post. Jo? Taky někteří lidi jako říkali, wow, takhle to vlastně je, ale když to takhle řeknete nebo napíšete, jo? Ale to je právě takový to tabu, kdy potom spousta dospělých dětí děti má, ale na sílu. A trápí se v tom. Nebo jo, pochybuji, jestli jsou dobrými rodiči. Spousta z nich nechce mít děti i ze strachu, aby si ty děti nemuseli prožít to, co si prožívali oni. Jo? Velmi často se svými klienty řeším dilemata jako mám mít vůbec děti, když už si nesou v životě takové zatížení? Nebudu hrozný rodič? Nebudou muset moje děti zažívat stejné peklo jako já? Mohu je před tím vůbec ochránit? A jak? Mám na to být vůbec pro někoho tím vzorem a modelem, dobrým modelem? Mám jim co předat? Chci vůbec mít děti, nebo spíš nejdřív potřebuju dospět já, najít se já? A zase tady můžeme mluvit o nějakém sociálním tlaku, tlaku partnera, společnosti. Jo, já jako mladá žena dostávám řadu dotazů, neustále pořád dokola, jestli mám děti, kdy to bude a tak dále. A vlastně já si říkám, že když klient uvažuje stylem těch otázek, co jsem tady teď zmínila, tak se raduju. Je to dobré znamení, protože pravděpodobně bude zodpovědný a je si vědomý celého toho kontextu té situace, té závažnosti, toho rozhodnutí, toho závazku, který je potom celoživotní. Tím se jí zvyšuje šance, že ve svém životě udělá patřičné změny a bude dobrým rodičem, než člověk, který to neřeší a je mu to vlastně jedno a nějak to dopadne. Jo. Změny jsou možné, ale lze nahradit nefunkční vzorce chování, myšlení, cítění těmi zdravými, těmi lepšími. Ale chce to samozřejmě čas a usilovnou práci. A ten čas i pro sebe a na sebe. U dospělých dětí, které znovu to opakují, zažívaly traumatické chvíle hrůzy, strachu, bezmoci, beznaděje, je nyní o to těžší naplánovat vlastně si svoji vlastní to rodinu, ale život, budoucnost, zítřek, práci. Založení rodiny obecně je provázeno spousty emocí, myšlenek a zvnitřněných jako rad, které nám společnost nebo naše rodiče předávají a ty rady nemusí být vždycky dobré, že jo? Je to tak? Taky se klidně podělte s radama dolů do komentářů, když budete chtít, které jste dostali, ale přijdou vám absurdní, divné, směšné nebo už prostě nefunkční pro dnešní dobu a nebo konkrétně pro vás, vaše založení třeba. U dospělých dětí zároveň je velmi pochopitelná i ta touha po vlastním prostoru, aby konečně se mohly nadechnout, když doteď se starali o ty rodiče doma, o sourozence, prostě o všechny, jenom ne o sebe, aby se chvilku mohli zabývat sami sebou. Jo, s čímž se u klientů setkám velmi často, že potřebují najít sami sebe, rozvíjet se, ošetřit své zanedbané, potlačené potřeby, emoce. Doteď tu většinou fakt fungovaly prostě pro druhé a neměli prostor pro sebe. Ale ten je strašně důležitý. Je to základ. Zase bych o tomto tématu mohla mluvit velmi dlouho, chystám na to i další příspěvky. Milé dospělé děti, je úplně v pořádku se rozhodnout děti mít a snažit se jim vytvořit krásné prostředí, pohodové dětství, které jste třeba sami neměli. Stejně tak je úplně přirozené a na místě váhat a promýšlet tohleto rozhodnutí, které je velmi náročné a závazné. A je zcela v pořádku dospět, i kdyby pro aktuální chvíli, k tomu, že není vhodný čas na to mít děti. A je to zase a znova jenom na vás. Takže si prosím dopřejte to, co nejvíc potřebujete, protože nikdo jiný to za vás neudělá. Jo, což už myslím i dobře víte. Ale pokud je to v tuto chvíli prostor pro sebe, dopřejte si ho. Pokud je to nějaká cesta, kde se můžete lépe hledat, poznávat, experimentovat do toho. Jo. Poslední dnešní příspěvek, který se nám do tohoto videa vejde, je příspěvek o tom, že mnoho dospělých dětí z alkoholických, jinak závislých rodin hodně trpí.
ve vztazích, v práci, ve světě, sami v sobě. A nevědí proč. Jo. A tahle ta jako nejistota tápání, co se se mnou děje. Jo, jsem magor, jsem divný, jsem jiná. Jo, proč? Je to o mně, jsem teda špatný člověk, jo? Je strašně skličující, frustrující. Já si sama pamatuju, jak jsem se dozvěděla o termínu DDA, dospělé děti alkoholiků. A bylo to teda, když jsem šla samozřejmě úplně náhodou jinou cestou, než tou, kterou jsem běžně zaběhle chodila celé roky z fitka, z nákupu. Ale vlastně celý život jsem žila kolem toho komunitního centra a ta má veřejnou nástěnku. A do dneška nevím, proč mě prostě upoutala na té nástěnce obraz kytky. Nějaká kytka tam byla, jo. A pod ní se to psalo. Celý letáček o dospělých dětech, alkoholiků. Co to je, jak se to projevuje, kde se scházejí, že se i scházejí dokonce, jo. Bylo to pozvání právě na své pomocnou skupinu, o které hovořím ve spoustě jiných videích. Co to je, co znamená tam být, co tam musíte, nemusíte dělat a tak, jak to funguje. Pro mě to byl šok, úleva, vztek, prostě celý chaos, celý koktejl pocitů, taky už jsem o tom někde mluvila tady ve videích. Ale to uvědomění, aha, takže to máme jenom, jo, po všech těch letech trápení. Možná nejsem jako jenom divná, zvláštní jiná, anebo rozhodně ne bez důvodu. Takže to nezažívám jen já sama, i když mnoho let žiju v tom pocitu na přesvědčení, že se to děje jen mě, jen u nás doma, je to takhle strašný a ostatní to mají fajn. Takže se ostatní kvůli tomu dokonce schází, mluví o tom, snaží se to řešit, podporují se navzájem. To mě vedlo k myšlence, že nás teda musí být sakra hodně. A pak mě napadlo, že možná teda existuje i nějaká pomoc, cesta ven. Jo? Takže já jsem strašně silný vztah, že mi to sakra nikdo neřekl už dřív. Jo, najednou mi přišlo, že celý svět o tom dávno ví a jenom já ne. Jo, proč se o tom nikdo nezmínil, celý ty roky tápání, kde už se mohla být, jak to mohlo vypadat, jo. Samozřejmě jsem měla už tušení dřív, jo, že to asi vychází z toho, co si zažívám, ale tohle byl prostě přesný zásah a najednou to celý jako kdyby začalo dávat větší smysl. Jo. A byl to pro mě konkrétně odrazový můstek pro hledání dalších informací, pátrání o tom, co a jak dál, objevování různých pocitů, myšlenek, názorů, vzorců a taky práce s nimi. Práce pro lepší život, pro život v souladu se mnou, jo, pro větší autentičnost. A od té doby uběhlo již několik let a já si říkám, že je možná i ve finále jedno, jakým způsobem se k nám ta informace o tom, kdo jsme, co jsme, dostala. Jestli ve 20, v 15, v 50, na nástěnce komunitního centra, nebo nám o tom někdo řekl, nebo z videa jsem se to tady dozvěděla. Ale to zásadně zase rozhodneme, proto jít tou cestou ven, jít do řešení. Jestli učiníme ty nutné kroky k tomu, jestli budeme dál přešlapovat na místě a točit se v kruhu, a nebo třeba už taky ne. Jo. Uf, tolik teda ke kompilaci čtyř nějakých příspěvků, které jsem se snažila tak sladit dohromady. Poskytují zase, myslím, poměrně dobrý vhled do duše a mysli dospělých dětí. Takže věřím, že i pro vás, milí sledující, kteří nejste z dysfunkčních rodin, ale sledujete tato videa pro nějaké informace, lepší pochopení svých blízkých, nebo sami třeba se snažíte někomu s takovou vlastně anamnézou pomoci, tak možná teďkonc máte o něco zase lepší představu. A já se teda pro dnešek s vámi loučím a budu se moc těšit na další takováto podobná videa, ať už zaměřené na jedno téma více do hloubky, nebo takovouhle kompilaci, nějaký průhled, vhled, nebo nějaký výtah z nějaké myšlenky, nebo zážitku, nebo zkušenosti, a nebo prostě u nějakého videa, kde budu odpovídat na vaše otázky, které mi každý den píšete a sdílíte. Já za to moc děkuji, budu stejně tak moc ráda za odběr tady kanálu YouTubeového, za like, za komentář, za jakýkoliv váš podnět, který vás napadá, klidně i nějaké téma třeba, které tady ještě není obsaženo. A už teď se na vás moc těším u dalších videí. Mějte se krásně a brzy na viděnou.